Já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli. Na začátku bych chtěl strašně poděkovat mé vedoucí, magistře, Martě, Svobodové, za to, že mě vedla moji bakalářskou práci a že jsme to dotáhli až tady sem. Teďka stojíme a potom bych chtěl poděkovat všem, kdo jste mi nějak pomohli to nějak zorganizovat nebo něco udělat, třeba naprogramovat nebo učit mě něco, co jsem potřeboval. Takže díky moc. To, co vidíte, je můj animovaný film o mé cestě do školy, který je doprovázený mou myšlenkou mé filozofie, kterou tady uslyšíte. A ve své práci jsem dospěl k tomu, že myšlenka je nezdělitelná. Proto vám přeju, abyste se dobře bavili, třeba si dupali a třeba si povídali. Děkuju. Vznikne vždy celých bude vysících já. Vše je tedy myšlenka a existuje jen myšlenka. Vše je myšlenka. Vše, co pojímáme rozumem, smysly, ale i vše, co je mimo rozum a smysly, je myšlenka. Člověk omezil myšlenku v prostor a čas, aby ji pak sám vůbec dokázal pochopit a podle svého pojmout. Myšlenky ovšem jsou mimo čas a prostor a existují sami o sobě. Nikdo z nás neví, je vypůjcen součástí či samotnou podstatou myšlenky. Proto nevíme, zdali existujeme a nemůžeme to nijak dokázat, vůbec už nemůžeme vědět, existují-li nějaká nám hodná já. Existuje jedna nebo nekonečnou dobu myšlenek, které jsou jiným já, vůbec taková jsou. Předpokládá stejnou myšlenku strany, Boha, čísla 3, zelené barvy, jedinečný a neopakovaný myšlenek, kolik bude vysoucích já. A ještě bych si prostě správně. Jak dokázat? Nevíme, zdali existuje. Existují sami o sobě. Vůbec tak už nemusí nějaká nám.